V bitevní pole v Afghánistánu se proměnil areál Nové dvory poblíž Mimoně. Koná se tam 11. ročník airsoftové operace Protektor. Setkávají se domorodí vesničané, vojáci, talibánci nebo zpravodajské týmy. A je tam i kolega Oldřich Borůvka. Oldřichu, kolik lidí se na akci přihlásilo? Dobré ráno. Letošního ročníku se zúčastnilo zhruba 1300 lidí, což je každým rokem více, a to odpovídá tomu, že právě tyto vojenské simulace se těší stále větší oblibě. Navíc na letošní ročník přijalo hned několik stovek zahraničních hostů. V tomto případě se celá simulace odehrává na prostoru, který má zhruba 3,5 na 4,5 kilometru a jednotky ISAF se tu snaží sklidnit situaci a také zajistit bezpečnost v oblasti. Zároveň tu také probíhá konstrukční činnost, upravují se to například některé mešity. Jsou tu připravené 3 základny ISAF, je tu také afgánská armáda, no nechybí tu například ani vojenští novináři, kteří tu hned dvakrát denně vydávají noviny. Nechybí tu ani místní samospráva. A bojové operace tu začaly už ze čtvrtka na pátek, trvat by nakonec měly 60 hodin a konec by tudíž měl být úderem dnešní 12. hodiny. Jedním z hlavních témat letošního ročníku jsou nástrahy, kdy se to například musela likvidovat jedna velká bomba, a hráči k tomu mají k dispozici vybavení, které je v některých případech téměř shodné tomu, které se používá v Afghánistánu. Tak to byl Oldřich Borůvka. Děkujeme.